Ty vole, ten je. Halibuťák, pojď se podívat. Krás. No, to je metrovička, krásnej. Ty vole, máš si ten na ten hák takhle blbě. Dobrý. Nemusíš, dobrý. Pojď blíž, pojď blíž, pojď blíž. Aj, doma, vole! Stůj, jdete do povozu, ten hák. Mám ho na čepici, vole. Dobrý, pardon. Nazdar, vole! Ale na tu hlavu, jo, na ten jednohák, co jsem dal hlavu. No. Stůj! Já ho zakleknu. Ještě. No máš tam za sebou, už šáhneš pro ně. Ty vole, opojíš se, co mi podá kokot, ty vole, ty kleští. Co to bylo, vole? Máš, dobrý? Na. Tak, Peťánku, gratulace, výborně. nádherná. Nazárek, Peťo. Hele, Zendo, děkuju. Dobrý, já se to dal bokem. Nemlaď ocasem, vole. Ten mi dal utekl. Tak to menší než ten tvůj. Je větší. Větší než ten tvůj, jo? No. Co jsi měl na té fotce, jo? Ten těžký, vole. To ti nevyskočila druhou stranu. Říznem ho. No, Bude minus, bude vypadá, vole. To nemusím to vidět, viď?